Zdravím všechny, mé jméno je Flasky a vítejte u tutoriálu Jak vybrat střihací program. Určitě jste už prohledávali YouTube, Google a takové další stránky pro to, abyste našli nějaký perfektní střihací program. Jenže jediný, co jste našli, bylo... To ani nemusím komentovat. A po několika hodinách hledání jste našli Filmoru. Tam jste si udělali svoje první video a když jste zmáčkli render, tak jste zjistil, že to má vodoznak. Tak jste se zase vydali hledat. A našli jste toto video. A tohle video je o DaVinci Resolve. Půjdete na stránku DaVinci Resolve, odkaz budete mít i v popisku. Tam si přejdete na Download. Tam si vyberete, jestli chcete 16 nebo 17. Já doporučuji 17, protože ta umí víc věcí. Když si zvolíte, jakou verzi chcete, tak tam na vás vyskočí dotazník. Do něj si můžete napsat úplně, co chcete. Nemusíte tam dávat svoje reálné údaje, ale můžete si do něj dát, co chcete. Pak jenom dáte download a všechno odsouhlasíte. A voilà, máte Resolve stažený. Jestli byste chtěl nějaký tutoriál pro začátečníky, jak stříhat v DaVinci Resolve, tak mi určitě napište. A když už jsme u toho, tak můžete dát like, odběr a napsat nějaký komentář. Uděláte mi tím obrovskou radost. Tak se zatím, čau.